to, že se prostě začal řešit, že prostě jako za mými zády klukům říkáš něco takového, tak prostě mě kdyby utvrdilo v tom, že vlastně ty maličkosti, které celou dobu vnímám, jsou real. A když jsem se o tom jakoby bavila s holkama, když jsme se nad tím všechny takhle jako zamysleli a pospojovali jsme si ty věci, tak to kdyby směřovalo k tomu, že to třeba není zas tak jako horký, jak to prostě vypadá. Vy nejste normálně, přísám, vy nejste normálně. Ako to můžete vůbec vymyslet? Jenom jsme se bavili konkrétně o tom, že je možné, že prostě za mými zády prostě klukům něco takového vyprávíš. Můžeme si zobrať každého jedného chlapce osobitně a spýtat se na úprimnou. Na úprimně. A tady z toho nechci dělat takovou šalárnu. No ale musíme, lebo já jsem ukrivděný. A já mám jednu psychiku v hlavě. Prostě není to iba o tebe, Venice. Ale já si myslím, že to nikdo... Nosím tě na rukách, doslovně tě nosím na rukách. Čo viac mám robiť? A ty mi povieš, že ty pochybuješ o mne. Čím? Prostě existuje několik jazyků lásky a my evidentně každý mluvíme jiným a tímto pádem se prostě úplně nechápem, protože on mi to dává najevo těmi gesty, ale já bych potřebovala, aby mi to třeba řekl zase napřímo.